košíkaření už dělám 45 let. Po otcově smrti, ten umřel v 78. roce, já jsem přišel z vojny v 75. roce, no tak po jeho smrti jsem toho intenzivně začal dělat, protože jsem říkal, že je to škoda, aby to řemeslo zaniklo. No, tak bych vám chtěl ukázat výrobu košů a košíků z borovicových loupů. No já postupem času jsem se dostal k vařenému vrbovému proutí. Potom nakonec ty loupkový, borovicový loupky, to už mi naučil nějaký pan Janda. Z Lehoma u Stražova dělal praxi, vyučoval v zemědělské škole v Klotovech. Bohužel je to 2 roky, co zemřel. Takže já byl rád nakonec, že já v tom pokračuju. Takže tady na Klatovském okrese loupkaře asi těžko někdo sežene. Na výrobu potřebuju rovnou a bez suků borovici. Jo? Tu si potom na malý košíky mi stačí těch 150 a na velký koše mi potřebuju 180. Jo? Ten kmen si rozštípu na čtvrtky a ty čtvrtky si ještě potom tímhle způsobem rozdělím. Po letech se to štípe, kmen se rozštípne na půlku, půlka udělá se čtvrtka, z té čtvrtky se rozdělí zase. No a potom se to naznačí na původní šířku toho loupku tuškou a pořízem na dřevěné stolici to vystrouhám na takový klád. Železný klíny, palice, sekyra, kladivo a hlavně šikovný ruce. Hlavně to nesmí mít suky. Tady si nožem potom očistím ten konec, abych viděl pěkně ty jednotlivé letokruhy. A pracuje se tak, že se tady je líc dřeva, to je kde bylo kůro, a tady je jádro. A musí se zaseknout vždycky blíž k jádru. Tady si naznačím původní budoucí šířku toho loupku a pořízem na dřevěné stolici si to vystrouhám. Nejlepší je, když se to dělá zasirovat hned, když se porazí ta borovice. To už je dobře zaskla. Už to tak míry pěkně. Druhou stranu a bude z toho takový 2 centimetrový klád, takzvaný klád. Je to stará technika. Musí to být vystrouhaný do hladka, aby při tom loupání se ty loupky nezadrhávaly. Je připravený takzvaný klád k loupání. No a z toho klátu potom do jednotlivých těch letokruhů zařezávám. Jádro k tělu. A zařezávám co nejblíž k jádru. Do těch letokruhů. Zaříznu nožem. A tahem odděluju od sebe. A pokračuju půl dál ke slabšímu. Tady už vidíte, jak se jeví loubek. Ty silnější se používají na kostru koše. Jo? To je postava vlastně koše a ty slabší, to se očistí samozřejmě, a nebylo to dřeň. Borovice musí být čím hustější, tím lepší. Ta musí být
absolutně rovná a bez suku. Nesmí být v kamenitej půdě, v hlinitej půdě. Nejlepší je borovice, když roste v písčitej půdě. A to už tady u nás na Šumově moc není. To hlavně roste v těch jižních Čechách. Když je syrová, jde to krásně. Tak kde je písčitá půda? Tam je borovice. Protože tady je dost řídká jako ta borovice, tak právě já to používám na ty hospodářské koše, jo, takový, na tu, ty hrubší. No to, tam to je jemný, loupky se z toho nechají nadělat, tak se to může používat na nákupní košíky. Tady už potom vidíte, musí se to namočit a zkouškou, když se nechá otočit kolem prstu, a pak je připravený loupek pletení. Od sbírání těch surovin časový postup je to tak kolem 4 dnů do ukončení toho velkého koše. Ten malý košík, to je tak 2 dny. Jenom štípání udělat a ten základ toho koše trvá den. Já vyrábím nejradši to vořený proutí a tu borovici. V první řadě k tomu pletení si musím připravit rám na malý košík nebo na velký koš. Já budu pracovat s malým. Dělám na dřevěným rámu, si udělám postavu, základnu koše, na kterou si přinesu šířku a míru. Udělám si střed na tom rámu a od toho odvodím míry toho košíku. Šířka, dílka koše si přenesu na ten rám a tomuhle se říká šlajsny na ten základ. To jsou šlajsny, to je kostra koše. Strana má rub a líc. Líc je směrem, kde byla kůra. Líc je směrem k jádru. A pořád směrem ven. Rozdělím si to, aby to bylo stejný. Aby mi to při konečné fázi nedělalo problémy. Jádrem nahoru. Podle barvy se pozná, jestli je to rub a líc. Zkušený košíkář to pozná podle hmotu. Když to mám tak udělaný, to potom jednoduše si přichytím, aby se mi to nepohybovalo při pletení. Svěrkama si to stáhnu. Pletení už se to zpevní. Když dělám za tu sezonu, tak udělám takových 25 velkých košů, no a těch malých tak 30, 40. A k tomu samozřejmě to není jenom dělat loupkoření, to ještě dělám vořený proutí. Největší rozmach toho to pletení bylo od první světové války do druhé světové války, než nastal průmysl Škodovka. Ještě se to objevovalo párkrát v 70. letech, ale v těch 50. letech to končilo. Dneska už po republice najdeme jenom pár loupkařů. Tady v západních Čechách jsme byli 3, jeden v tom Stražově, jeden byl v Sušici, za Sušicí, a já 3, a o nikom jiným nevím. Dneska už to lidi ke mně chodí kupovat jako dekoraci. Začínám spodem, horem, spodem, horem. Já. A zase. Tady mám naznačený ty rohy, tak si to dorazím, aby to bylo stejný, rozdělený. Loupky před samotným pletením se musí máčet. Suchý popraskojí. Takhle musí pracovat loubek, když se s ní chce pracovat. Plect.
kdo porazí borovici, tak mi osloví, přiveze mi i sám. Hlavně hajný ho oslovuju vždycky, no, aby, protože to je... Zajedu si třeba i 30 kilometrů pro ní, no. O mě už ví hodně daleko. Spodem horem. Dotahuju tahem, strojově nelze ho udělat. Tak. Potáhnu, aby se to dotáhlo. Přehodím dolů, přetočím, přes tu šlajsnu a zpátky sem. A zase to propletu. Kdyby to bylo na dvě leta, tak je to špatně ten loupek, protože by se nenechal vohnat. Musí to být přes jedno leto. A pořád protahovat. Protahovat a pomalu si to rozdělovat, aby ty mezery byly pořád stejné. Tady vidíte moje ocenění, které jsem dostal v roce 2018 z Plzeňského kraje. Jak jsem se vlastně k němu dostal? Tomu ocenění mě doprovodila moje manželka. Povídá, když tě to tak baví, tak já tě přihlásím do toho muzea. Oslovím pana Smolíka, ředitele. Pan Smolík nečekal a hned druhý den přijel za mnou. Takže můžu děkovat svojí manželce za to. A my v tom ještě podporuji. A napojuji tím způsobem, tady jsem skončil, tak napoju až za druhou. Aby se to pořád dotahovalo. Tak, loubek potáhnu. Tak, aby nebylo vidět napojení. Jo? Nevidíte napojení, musí se schovat jako mírně pod tu šlajsnu. No a pokračuju pletení. Vždycky se to musí střídat. Loubek musí být na jedné straně a šlajsna na druhé. Tak, aby to bylo na obou koncích stejný. Aby potom nevznikly. To je potom špatně. Protože oni, když se dělají ty šlajsny, tak ona není ideálně přesně široká, jo? By musel na stroji a to je špatně. Tak buď tím širším koncem jednou sem jednou a pořád to vyrovnávat, aby se to dorovnávalo. No a pokračuju v tom výpletu. To napojení by nemělo být ukončený v jedných místech. Vždycky buď na jedné straně nebo na druhé straně. Aby se to zpevňovalo. A tím zatahováním se zpevňuje to základno. A zase tím způsobem až do zdárního konce. Ten kočár to bylo dělaný pro vnoučat, tady byli malí, jako hračku jsem jim to udělal. Je to k použití. A dneska už je to jenom na parádu. Na tom kočáru je původní spodek, to tahaly kravičky ještě. Jo, a na to já jsem vyplet karoserii. Na těch potruhách.
Dalo se to na vyvýšený místo, protože ze spoda by se to těžko. A jednoduše se to dalo na záda. A měl dvě ruce volný, mohl si špacírku a jít do lesa na šišky. Něco udělám na ty, pro ty výstavy, pro ty akce do Tichanovic. No. V Plzni muzeu mám vernisáž. V Klatovském muzeu ode mě odkoupilo nějaké věci. Potom byli za mnou, mi oslovili Aštále na Moravě, z Příbora, to je Aštále u Olomouce, a tam už se mi nechce. Musí tam pasovat, že to na míru to co tady pasovat. No, si to, tak, tam pěkně pasovalo. A se to vlastně provizorně přichytí. To se potom odstraní po dopletení. A já od mýho otce jsem se toho koukoval. Jenomže bohužel mi zemřel v 78. roce. A těsně po vojně já jsem se intenzivně začal věnovat košíkařině. Takže už 45 let už sloužím. To je můj syn. Tomu jsem to ukázal, něco pochopil, něco umí. Jestli v tom bude pokračovat, to už je jeho věc, protože on má koníčko v čelaření. Ještě si tam musím dát šablonu, aby si udržel tvar. Abych si za to mohl zastrkávat ty boční šlejsky. No a já si to pěkně takhle za tu gumu zastrčím a ono mi to drží, že nepotřebuju 4 ruce. Ty loupky můžou být 10, 25 nadělaný dopředu. Těsně před máči, před pletením se máči. Nádobě. No. A takhle se to pohne celý kolem dokolo. Je takhle. Tenhle košík je zajímavý. To je košík, kterýmu se říkalo volátko. To bylo takzvaný volátko. Je to takový závěsný košík, ale sbírali se na tom napře brambory. Jo? A výhoda byla v tom, má to dvě kostry. Jeden kruh a druhý kruh. Ten vnější kruh byl bo něco větší a ten vnitřní menší. A to byla výhoda v tom, že když sbíral ty brambory, tak se mohl opřít krásně. A ten košík nepovolil. Je pevný. Když si jeme normální košík, tak to je jako harmonika. To jsem dělal babičce pro parádu. Tady jsem skončil, tak zase za dvě postavy doleva. Skovan, ale byl skovaný pod tu šlajsnu. No a pletu. A furt dotahovat. A když dopletu jednu stěnu, tak poklepu, jako jste viděli na tom dně. Ten loupek musí být klícem ven, jádro dovnitř. Popotáhnu. A popoklepu. Vždycky začnu o jednu řadu níž, aby se to dotáhlo. Ano, musí to držet jako čert. Strašně pevný materiál ta borovice. A vydrží. Nedá se do ní tak červotoč, jako do proutěnýho zby. A ještě lepší je potom kořen. Kořeny dělat je opravdu umělecké práce. Je to pevný. A je to vlastně z kořene už dělali naši předkové Keltové. Z archeologických vykopávek se našly zbytky, bylo to někde u Stražova, právě zbytky těch košů. Archeologové zjistili, že je to ze smrkového kořene, takže už je to 2000 let starý. Ty tady by Keltové tu byli někde v prvním století.
Je to smrkový kořen a je to zajímavé, že v lese ho nemůžete hledat, protože v lese je to smolnatý, tam je sucho. A jezdí tam technika. Přejetej kořen technikou je nepoužitelný. Jo. Ten je dělaný ze smrkového kořeny. To je vnitřek. To už je vařený kruč. Ten kořen musí být vec do louky při lese. A kde je hodně vlhko, aby tam nemohla žádná technika. Odkryjete si ten trn nebo tu zem, no a začnete popotahovat. Jak to jde dobře, tak je kořen dobrý. Jak se začne rozvětvovat, tak ho musím přeříznout. A mám třeba dvoumetrovej, metrovej, to už záleží, jak se rozvětvuje. A nejlepší je síla tak na prst. Nožem si zaříznu do středu. Kořen nikdy není kulatý. Po té delší straně zaříznu do půlky. A zase jenom ručně, to je ruční práce všechno. No a začnu rozdvojovat. Tahem pěkně oddělovat. Kořen má výhodu tu, že můžu pracovat z obou stran. Ten se nezlomí. Roste v zemi. To na ty velké koše, co vidíte, tak se dělají širší. Ale všechny loupky do 3 cm, potom už je to špatně se s tím plety. No, zase za mě posunu vydál a zase zkouvat ten konec. A nikdo neví, kde je to napojené. Jak vidíte, tak si strkám vždycky prsty pod ten začátek, aby se mi to nepovolovalo. Po zatažení to pustím, dotáhnu. Jo? Vidíte, jakou sílu vyndám a loupek vydrží. Ten oblouk, ty na té malé košičky používám mořenou vrbu a na ty velké koše ty oblouky používám lísku. A lísku, když ohejbám, tak musím na teple. Za tepla a přes formu pomalu, postupně. Za syrova se nedá ohnout. To popraské. Pak ji stahnu, nechám uschnout a zůstane tvar. Vemu si lísku, kterou si rozdělím na dvě poloviny. Jo? Zaříznu a přes koleno se jí budu polovat, protože ona jde po jádru potom, jo? A v ruce cítíte, jak se vám to povoluje. Jo? Protože pod kůrou se drží červotoč. No, je čistý. A ten střed, tu dužinu, seříznu, aby tam nebyla vidět to jádro. A udělám si tak pěkný, říká se tomu šeno. To je ta popínová palmová rostlina a nechá se používat i ten kořen, ten kraj toho smrkového kořene. Ten je kulatej, tak se dobře děte, to samý, a akorát, že je to pevnější ještě ten kořen. Ty šlajsny musí být licem ven, kdyby byly otočeny a já je budu ohýbat, tak mi popraskují. A já potřebuju právě tyhle vlákny. To je strašně vděčný materiál, pevný jako kořen smrkový. No, zase přehnu. Tady si udělám špicí mezerku a tím plochým železem to roztahnu. Protože to je plochý materiál, tak musí být plochý železo. Kdyby to bylo kulatý, tak se mi může stát, že se mi to tady sedře. No a tímhle způsobem se oplete celý věnec košíku.
A tady jsem si udělal takový kufr ve starým vydání na ty moje archiválie. Nikdo mi do toho neleze. Teď si vemu, to je vařený proutí, jo? Vařenýho proutí, aby mi to stačilo přes tu ručku. A proto ukončení si přidávám ještě jeden vedvek, kvůli tomu zapletání toho ty ručky, aby to bylo pevnější. Tady mezi ně si udělám mezerku šídlem pod ten věnec. Protože tuto drží koš, tu ručku drží. Takhle si to protáhnu. Tady to zapletu potom, takhle to přehnu. A začnu ručku opletat. Udělám 4 otáčky přes ten proutek. Teď to bude těsně u toho, aby tam nebyly mezery. Může se dělat 3 otáčky podle té dekorace vlastně. Drží to vlastně ručku a přitom je to dekorace. A každý košíkář má jiný způsob. A na tuto výrobku jsem udělal takovou dekoraci. A to je zajímavá věc. To je z ostružin. Takzvaný opletek, to se plete 3 pruty. A udělají se tak 3 řady, no a dělá to potom porádu. Tu ostružinu, to není to syrová, to musí být ta zoschlá, ten zoschlý šlohoun. Na houby, na ovoce, na zeleninu, i na koupiště můžete.